The Sims 5! Jak už nejspíš víte, byla přednáška Behind The Sims Summit. Tam vývojáři něco pověděli ohledně her The Sims. Dneska se vrhneme na The Sims 5 a to rovnou na první run záběry ze režimu stavby. Tady nahoře v kartě vidíte různé další věci, které se tady toho eventu týkaly, takže budu moc ráda, když se na to podíváte, jestli vás to zajímá. No a my jdeme rovnou na to. V prvním raném záběru, který jsme viděli v přednášce Behind the Sims Summit, tak ohledně The Sims 5 tam bylo vlastně skoro všechno ohledně režimu stavby. Až na jednu věc, kterou se necháme do jiného videa. Co nám tady ukázali, bylo to, že můžeme měnit nejen tvary, ale i barvy a vzory objektů. Což si myslím, že je vážně super a na rozdíl od The Sims 4 budeme mít vážně hodně velký výběr. Při stavění to bude opravdu skvělý, protože budete používat jen a jen svoji kreativitu. Jak tady přímo teď vidíte, budete si moci vybírat barvy podle kruhu a vzory těch budete mít vážně taky dost. Na jednu stranu takovéto vybírání barev může mít i nějaký mínus. Když budete chtít mít místnost nebo prostě nějaké objekty sladěné do jedné barvy, asi to nebude úplně přesné. Zase beru za výhodu to, že budete moci měnit ty tvary objektů. Myslím si, že to bude vážně skvělý, protože mně se častokrát v The Sims 4 stává, že se mi líbí třeba vzor a povlečení třeba u postele, ale nelíbí se mi potom ten tvar toho dřeva. A tím pádem tady to bude úplně vyřešené na jedničku. Ještě jednou připomínám, protože myslím si, že dost lidí se na tohle ptá, kdy bude The Sims 5 prodej. Zatím to vůbec nikdo neví, ale nemohli byste se divit, kdyby to vyšlo třeba do prodejen až někdy kolem roku 2024. Protože si myslím, že tady ty ranní záběry, sice toho bylo docela dost, ale trvalo to minutu. A prostě podle mě na celou hru tím to bude trvat vážně hodně. Takže moc se na to těším, ale musíme si počkat. Já doufám, že jste se něco nového dověděli a můžete klidně v komentářích spustit nějaké debaty, co si o tomhle myslíte. Doufám, že se vám to líbilo, mějte se krásně, budu moc ráda za sledování mého kanálu, za like, odběr a zvoneček. Mějte se krásně a zatím čau čau.